večer. Docela jsme tak i vydělávali. Už delší dobu se tě na to chci zeptat. Ano. A dneska teprve jsem tu odvahu sebral. Či myslíš, že to je, že máš pořád tolik vlasů? Já jsem si nechal nastřelit. Jo. Tam seš neplodnej. Tak neplodnost si poznamenám pak, že tam Jirka nic nemá. No. A tehdy naši čeští buditelé na tím. No tak to si... Jiří Krampo! Ejakulace. Penis v pochvě. Si brejla, aby mě nikdo nepoznal. Poděla po ulici. Skvělý. Bylo by to řešení. Dobře. Pan Ivan Genov, majitel pohřební služby Sulířských Janovic. Ivan Genov! Protože já jsem. Co mě zaujalo, vy jste prej velký znalec a odborník, pokud je o mravence. Tam máme meloun. Já jsem spíš takový táta teďka. Máš o dětství? To je o Mnichovu. Proč ne třeba banán? Melou? Máte banány? Vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Skanu, buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a pokud se budete dívat, bude to hodně prima.